Baterka přestala fungovat. Vezmu baterku, dám ji třeba do vrtačky. Nejede. Vytáhnu ji. Chci se podívat, jestli je baterka vybitá, nebo co s ní je. Zmáčknu tlačítko. Nerozsvítí se ani jedna dioda. Dám ji do nabíječky. V nabíječce se rozsvítí obě dvě diody, červená i zelená. Baterka je špatná. Takže myslím, že ta baterie je vadná.